Zdar lidi, já jsem Aleš a vítám vás u dnešního videa, ve kterém si budeme povídat o tom, proč a jak točím videa na YouTube. Možná hlavně pro koho. Jdeme na to! Dostal jsem chuť a nápad, že bychom si mohli vysvětlit, jak a proč celý tyhle ty videa na YouTube fungujou, proč to vlastně dělám a pro koho to vlastně dělám. Věděli jste, už asi věděli, protože jsem to někde říkal, že jednou, když jsem ještě chodil do práce, jsem si řekl, že bych mohl začít točit videa na YouTube, protože mě to baví. Protože mě baví cvičit, protože mě baví vypadat dobře, baví mě stříhat videa a mohlo by se to někomu třeba líbit. A kdybych náhodou v nějakých svých nejdivočejších snech si představil něco, jako že by mě to mohlo jakoby uživit, to se skoro ani v tu dobu nechytalo, jo? To se prostě nedělo, s tím jsem nepočítal. Každopádně, co se nestalo, vám se to začalo líbit, vy jste chtěli začít víc a víc koukat na tu moji divnou držku, no a tak, mně se to začínalo postupně víc a víc dařit. Nevím, jak to bylo možný, ale prostě začínal jsem se víc a víc snažit v tom točení, vás víc a víc přibývalo, pořád vás víc a víc přibývá, za což vám děkuju. No a co to celý teda pro mě znamená? Já jsem si řekl, že vám musím něco dávat, vám musím pomoct, chci vám pomoct, chci pomoct mým vzorem, mojí snahou, mýma výsledkama dokázat, že vím, co říkám, vím, co dělám, že nejsem úplně blbej a tím pádem, že vy, když to budete nějak podle mých rad dělat, že vy dokážete taky změnit svoje životy, jako jsem změnil já. Ano, vím, že to je trošku takový drastický slovo, ale změna postavy, změna životního stylu, místo chlastání, začít cvičit a podobné věci je docela podle mě drastická změna. Vás teda přibývá víc a víc a víc a víc a víc a pak jsem si ještě jednou, najednou z ničeho nic řekl, že bych mohl vlastně zkusit trošičku být osobnější a některým z vás, který by měli zájem pomoct třeba dokonce přímo jakoby osobně nebo po internetu, protože jsem online trenér, s vytvořením jídelníčku, s vytvořením tréninkového plánu, pomoct vám jakoby osobněji, nejen takhle hromadně přes videa, prostě osobněji vám pomoct zlepšit ty vaše těla, prostě mít nějaký výsledky. Opět, co se nestalo? Začalo to fungovat, vy jste měli zájem. Proč máte zájem? Proč jste psali zrovna mě o jídelníček? Proč takový malý držce blbý, šeredný, jo, když to říkám takhle blbě? Protože YouTube. Protože vy koukáte na nějaký videa, kde se snažím, který mám promyšlený. Protože jsem vám slíbil, že každý den vám vydám nějaký video, každý den na Facebooku přidám nějakou fotku. Vy vidíte, že vypadám dobře, vy vidíte, že se snažím, vy vidíte, že dodržuju to, co kážu, že jsem poctivý, že poctivě cvičím, poctivě dělám všechno a že to má opravdu výsledky. Já nejsem žádná 150-kilová Godzilla, která tamhle někde chodí na jo? Prostě jsem normální člověk, který se v normálních podmínkách dokázal nějak změnit, dokázal nějak zlepšit. Tím, že jsem každý den dodržoval to, co jsem vám slíbil, že každý den vydám to jedno video, že každý den vydám nějaký ty fotky, tak vy prostě s tím počítáte, vy si postupně zvykáte na tu moji tlamičku, vy tady na tom channelu, nebo aspoň se snažím, aby to tak právě bylo, vy tady nacházíte nějaký věci, rady, typy, triky o tom, jak si můžete ty svý vlastní postavy sami změnit, jak makat, jak správně jíst a tak dál a tak dál. Tudíž je to tady o nás, vzájemná taková nějaká biosféra, já bych bez vás prostě neexistoval. Shrneme si to teda pěkně přes body, protože to se tak nějak pěkně jednoduše říká a pěkně se s tím pracuje. Bod číslo jedna je takovej selfish, bastardský bod a je to vypadat dobře, cvičit dobře, dělat věci tak, jak říkám, jako jsem říkal. Já musím se zlepšovat, musím jít příkladem, musím trochu vypadat, že vím, co dělám. Nesmím mít 50 kilo i z postele, jo? Nesmím být kus špeku a podobné věci, protože to by vás nemotivovalo. Ano, vy mi píšete, že já jen tím, že prostě cvičím, že tady s váma mluvím, že vy na mě můžete koukat a že tak nějak trošičku normálně, podobně jako vy třeba byste mohli vypadat, vypadám, tím vás prostě motivuji. Tím, že skoro ani se dělám, jen točím tu svoji hubu, tak prostě vás to baví. Vy jste motivovaní prej cvičit víc, dál a líp. To znamená, že já se musím starat vždycky co nejlíp o to, abych já vypadal co nejvíc, abych cvičil co nejlíp a prostě šel vám co největší motivací, co největším vzorem.
Ano, to je můj bod číslo 1. Bod číslo 2, které už jsem před chvilkou tady říkal, ale trošičku si to shrneme přehledně, je něco, vytvářet něco, kde vlastně vy vůbec uvidíte, jak já vypadám, abyste se mohli nebo měli čím trošičku teda motivovat. To znamená, že já jsem vám někdy na začátku slíbil, znova to takhle nějak zopakuju, že budu každý den vydávat to jedno video, budu každý den přidávat fotky na Facebook. To znamená, že každý den musím napsat nějaký scénář, musím vymyslet nějaký video, musím vyfotit nějakou fotku a každý den, protože jsem to slíbil a já chci být poctivý, já proto prostě udělám všechno. Nejsem žádný hajzlík, teda aspoň v 99,9%, pokud mám přístup k počítači. Bude nějaký to video, protože jsem to řekl, bude nějaká ta fotka, protože jsem to řekl. Budu se snažit, aby tyhle ty věci byly co nejkvalitnější, aby se vám líbily. A mělo to smysl, aby vám to prostě opravdu pomohlo. Co jsem řekl, to musí být. To znamená, musí tady být tenhle ten pravidelný content. Scénář, střih, natočení, upload, vydání. Prostě to musí být každý den, jak jsem slíbil. Každý den teda musím vymyslet něco, o čem natočím video. Musím si sepsat nějaký scénář, aby to mělo smysl. Neříkám na konci každého videa vůbec zbytečně pošlete mě tam like, napište do komentářů, co chcete točit, co chcete upravit a tak dále. To není vůbec zbytečný. To není kvůli tomu, aby to mělo větší robotický YouTubeový vyhledávání a já měl za měsíc o 100 000 shlédnutí navíc a vydělal si o 1111 korun navíc. Wow, já ten 1000 korun nepotřebuju navíc, abych prostě se roboticky dostal přes vyhledávače dál. Já to dělám proto, protože musím vymyslet nějaký ten scénář, který se vám bude líbit, aby vám to pomohlo, protože bez vás to tady není k ničemu, takže já si to čtu, ano, každý den si čtu úplně všechny komentáře na YouTube, koukám, jaký videa mají, kolik lajků, kolik mají komentářů, kolik mají views a podle toho prostě někdy dám na vaše rady, někdy nedám na vaše rady, protože někdy to jsou hovadiny, že jo, a někdy máte dobrý nápady, někdy prostě mě videa řeknou tohle lajky bohužel nemá, tohle ty komentáře má, tohle ty lajky má, tak já prostě přihlídnu na nějaký téma tam mnohem víc a podle toho tvořím. Ano, podle vás tvořím další videa, nikoli podle mě, protože o mě to tady vůbec není. Tady nejde o to, abych dokazoval, jak jsem velký boreček, ale jde o to, točím to tady pro vás, fotím to tady pro vás, je to tady o vás, pochopte to. Dopravcovalo se to k tomu, že mám prostě jenom takových několik druhů teďka videí, to znamená točím všechno furt dokola, dá se říct, že točím nějaký cviky, točím nějaký recepty občas, prostě jednoduché věci, které by vám mohly pomoct zlepšit jídlo, zlepšit trénink, prostě vychytat nějaký detaily, při kterých se líp cvičí. Točím takový tréninkový videa s Luxou, s Verčou, to je takový napůl vlog, protože já bych rád dělal vlogy, jenže já nedělám nic jiného, než sedím doma u počítače, jim, jdu cvičit a jdu spát, takže to je trošičku nuda. Takže tenhle ten trénink beru jako věc, opět, ze který budete moc benefitovat, protože vám ukážu, jak cvičím, třeba vás něco inspiruje, třeba vás něco trošičku nadchne, trošku se pobavíte, já si s váma pokecám, můžu vám vždycky v každém videu říct nějakou novinku a podobné věci. Celkově mně se tenhle ten styl videí docela líbí, pěkně se mě na to kouká, i sám samotnýmu na cizí videa, i na tyhle moje videa, prostě je takový pěkný styl a myslím si, že i vám se to líbí. Další videa, co tam můžou být, třeba nějaký protahovačky se vám líbily. Točím občas nějaký videa z toho mýho života, když už se něco teda výjimečně děje, občas nějaký vejlet, nebo točím videa prostě ze závodu, protože zase nic jiného nedělám, tak to vždycky jednou za dva tyhle ty tři videa za rok za to natočím. No a pak je tady třeba další série, kterou jste si vlastně vymysleli vy, což jsou ty kvénáčka, že jo, a ty jsou pak někdy rozdělený, že některé dobré otázky, které máte, udělám třeba o ně samostatný videa, jako jsou nějaký hormony, speciality, prostě otázka, která si zaslouží třeba okolo těch 10 minut povídání, tak je samostatně. Některé otázky točím jednotlivě, takže to jsem třeba na začátku vůbec nevěděl, že by mohlo mít nějaký úspěch, mohlo by nějaký smysl, jenže poslechnul jsem vás, protože jste si to vymysleli vy a protože, jak říkám, je to tady celý pro vás, tak to má asi úspěch, protože jste si to vymysleli vy a dávám na to. Tomuhle tématu občas teda slýchám nějaký poznámky, že jsem zařadil někde nějakou špatnou otázku, je to nějaká hovadina, nikomu to nepomůže a ať si strčím tyhle ty hovadiny do prdele, jo? Ale vy vůbec nevíte, o čem mluvíte. Vy lidi, kteří píšete takovouhle hovadinu, i kdyby to
Občas třeba mohlo vypadat, že máte pravdu, prostě není to pravda. Já každý den, půl dne sedím v nějakých komentářích, protože na to koukám každý den na tom YouTube. Čtu si všechny ty komentáře, co mám na stránkách, občas nějaký ty komentáře, který mám na Facebooku. Já vím denně, kolikrát každá otázka se mě zopakuje a podle toho prostě já vycházím. Víte, já jsem si nepřečet jedno video a neodhaduju v nějakých mých iluzích, co by možná vám nějak mohlo pomoct. Já opravdu vycházím z toho, co vy říkáte, takže mě nepište takovýhle hovadiny, že jsem nějakou otázku zařadil někam úplně zbytečně, protože vězte, že většina všech otázek je zařazena naprosto správně a určitě, i kdyby měla pomoct jednomu člověku, tak to klidně natočím, ale většinou pomůže hodně lidem takhle hromadně a proto celý tohle dělám. Proto se zaměřuji na nějaký tohle točení videí a jsem rád, že to sledujete, protože moje tohle jedno video má třeba 10-20 tisíc shlídnutí, to znamená, že 10-20 tisícům, řekněme 5% z nich, mohlo tam něco pomoct. To znamená, že můj čas je celkem efektivně využitej. Za což jsem rád, že to můžu celkem efektivně využít. S tímhletím využitím efektivního času je to malinko problém na Facebooku a proto jsme se rozhodli s tím Lukšou jakoby posunout se někam dál a naučit se využívat nebo prostě zařídit něco, kde dokážeme využít náš čas pro víc vás lidí mnohem efektivněji, aby i vy, i my jste ten čas strávili efektivně, neptali jste se pořád po jednom na jednu tu samou otázku dokola, protože já prostě nestíhám odpovídat na otázky na tom Facebooku, já si většinu proletím, většinu prostě přeskočím, protože každá druhá je mě 13, kolik mám jíst, kolik mám hubnout, jak se hubne břicho a chtěli bychom udělat nějaký ty webovky, jak už jsem říkal na Facebooku, do kterých plánuju investovat asi tak 200 tisíc korun, ano, plánuju zařadit do toho svůj čas, zařadit do toho Lukšův čas, zařadit do toho Verčin čas, to znamená, že my taky potřebujeme nějaký peníze na přežití, jo, protože moje a Verčina práce tohle to tady s váma je naplno, Lukšova tak napůl. Každopádně doufám, že jste normální lidi a chápete, že člověk, jako i když dělám, co mě baví, chci vám pomoct, tak musí to být takový nějaký vzájemný, já musím přežít, jo, je to tady o tom, aby se mě ty stránky třeba nějak zaplatily, abych prostě taky nějak měl co do huby a podobně. Takže proto se tam vytvoří i nějaká VIP sekce, kde třeba se někde zaurgujem, že prostě tam bude opravdu přehledný fórum, chtěl bych tam opravdu vytvořit nějaký přehledný území, kde všichni jednoduše najdeme všechny tyhle ty základní otázky a budeme si moc efektivně, vzájemně, v hromadných číslech pomoct a ne, že po jednom se budou řešit pořád neustále 40krát za den stejné otázky a bude to úplně na výbuch mozku. To je prostě zbytečný. To nevadí, ale to jsou takový plány do budoucna. Prostě snažíme se tohle, nebo budeme se snažit efektivně zkrátit čas nám všem, vzájemně si pomoct, protože jak říkám už po desátý v tomhle videu, o tom to tady celý je. Je to tady o vás. A teďka přejdeme k tomu dalšímu bodu, který tady mám nakonec jen jako takovou bonusovou vložku, co moje práce určitě není. Doteď jsem vám říkal, co všechno je moje práce. Pomoc vám, protože já budu točit videa, já budu točit Facebook, já budu známější, vy budete vědět, že já vám umím pomoct, to znamená, že vy se mě pak pravděpodobně ozvete, protože budete chtít pomoct s jídelníčkem. Z toho mám přednostně nějaký peníze, to mě živí, protože já mám tu svoji tady držku s váma, jo? Takže vy víte, že nějaký Aleš Lamka existuje, vy víte, že vypadá normálně, víte pravděpodobně, že ví, co říká, když vypadá tak nějak normálně, takže proto mě píšete, proto mám práci, proto mám online klienty. Tudíž tahle ta věc musí zůstat v tomhle tom smyslu, vždycky to tady bude o vás a nikdy se to nezmění, protože já bez vás, bez YouTube, bez Facebooku, bez spokojeného obecenstva, kterýmu nějak budu vždycky se snažit chtít pomoct, bych byl v hajzlu a můžu jít leda někam do fabriky. Ve zkratce jsem vám teďka chtěl říct, o čem to tady je, ale ta moje práce určitě není například řešit nějaký problémy v komentářích, nějaký posměšky klientům, nějaký poznámky na moje výsledky a tak dále. Jak už jsem teďka řekl, je to tady o vás, takže prosím vás, pokud mě pořád budete psát, jako například Michal Knotek, jména trošičku, já proti tomu nic nemám, jsou to jen příklady, že v klidu, jo? Dost dobrý, ještě by to chtělo občas doplnit soláriem. Nezajímá mě to, já prostě takhle vypadám, smiř se s tím, nepomůže tenhle ten komentář vůbec nikomu. Fialové oči, respektive kruhy pod očima, už mě napsalo asi 10
10 tisíc lidí a ještě tak 180 tisíc lidí mě to znova napíše. Já takhle prostě vypadám, mám to už asi od 5 let a vždycky, když zhubnu víc, mám tady asi míň špeku, tak ta fialová prostě víc prosvítá, ještě že nosím brejle. Nevadí, jedeme dál. Lee Wilson, buzna. Komu si pomohl tímhletím komentářem? Někdo z toho, když si to přečet, bude mít lepší výsledky? Pochybuju. Anon Datman. Odborník žádnej nejsi, tvoje tělo je v začátcích, což každý, kdo cvičí, vidí, ale i tak by ty rady jakž tak šly. Ovšem vynech ty zbytečný a trapný šaškárny, točíš video cvičení a nějaký špatný komický číslo. Tvoje vyjadřování mě donutilo po 3 minutách vypnout, protože se nedáš poslouchat, v pořádku, odejdi. Pokud tě to nebaví tady tyhle ty videa, já tě tady nepotřebuju a diváci, který to baví, ti tady taky nepotřebuju. Já začátečník po 7 letech, několikanásobný vítěz, absolutní vítěz, mistr Čech, mistr České republiky, jsem v začátcích, protože to každý vidí, nevadí. Predátor 13, co říkáš na video nějakýho šlitroše, nebo jak tam tvrdí, že nejsi naturál, mrkni na to, je mě to úplně u zadku, ať si každý říká, co říká, já se chci soustředit na to, co je moje práce, a to jste vy, tvorba, a ne nějaký hovadiny o tom, o mně. Mimochodem poděkujte mu někdo, protože jsem rád, že vypadám tak dobře, jestli někdo myslí, že jsem na steroidech. Miroslav Motyl, si řádný kokot s tím, co tam meleš. Nejlepší ty fotky na Facebooku, co dává, a keby byl masakr, jo, jako by byl masakrálně vymakaný, a když robí fotky na expu, tak při porovnání s jinými vypadá jako malý hovno, co má 45 chyl, choď do píči s tvojimi oblečeními a i webem, hledáš jenom všude možně, jak si vyrobíš. Prostě jsem trapák, dopadneš skoro, nevím co skoro. Pokud tě to tady nebaví, odejdi a už se nevracej. Opět tě tady nikdo nepotřebuje, nevím, tenhle ten komentář nikomu nepomohl, pokud se nepletu. Všichni vědějí, že mám asi 80 kg, všichni vědějí, že jsem malej, já vím, že jsem malej, sám tvrdím, že jsem malej. A pokud máš prostě nějaký problém, já nevím, co tady děláš. Já tohle to nechápu, já ty lidi, co nemám rád, co se mě nelíbí, co mě nebaví, prostě nesleduju. Nemám proti ním nic, prostě nesleduju. Nekoukám na každý druhý jejich video a nepíšu jim tam buzna, buzna, buzna. Já to nemám zapotřebí, k čemu to je, komu to pomůže? Prostě ho nesleduju a nechám ho, ať ho sledujou ty lidi, kterým se to líbí, protože očividně asi točí videa pro někoho, nějaký diváky má, jim se to líbí, tak já jim do toho jako kecat nebudu. Ti dělají všichni, co chtějí. Ale nemám určitě zapotřebí každý druhý video komentovat nějakým takovýmhle divným komentářem. No a podobné věci. Prostě tímhletím jsem chtěl naznačit, proč píšete takovýhle hovadiny, proč píšete mě, proč řešíte moji formu, když tady to celé je o vás, já se snažím každým videem vám nějak pomoct, dodat vám nějakou informaci a neposlouchat o tom, že jsem buzná, že jsem malý piču 45-kilový a takový věci. To nikomu z vás nepomůže, takže ty, co to chtějí psát, běžte jinam. Nebenefituje nikdo tady z tohohle z toho. Nevím, co k tomu dodat. Hlavně to nepište, prosím vás, nikomu do komentářů, nějakýmu klukovi, co se mě na něco zeptá, občas máte taky podobný nápady, někdo se blbě zeptá, jo, tam všichni sprudíte. Děkuju, to nedělejte. Někdo nemusí být tak psychicky odolnej, můžou mu tyhle ty věci jakoby třeba malinko narušit nějakou psychiku a může ho to třeba naštvat, jo? Mě to teda taky sere, jo, co vám budu povídat, já bych nechtěl, chtěl bych to všechno ignorovat, každopádně mě tyhle ty věci pak mrzej, žerou mě, hlodej mě, i když jich moc není, ale nevím, jak třeba tohle to dělají nějaký větší kanály, které jsou pořád hejtovaný. Jsem rád, že vás je málo, každopádně pokud vás bude přibývat, jako nevím, ušetřete tu svoji minutu času, já vás klidně bloknu a zakážu vám přístup, mě to trvá asi tak sekundu, vidějte s úsměvem, nemám s tím vůbec problém. Tady jde o vás, o vaše zlepšení, o vaši tvorbu a ne o to komentovat moje výsledky a mít nějaký problémy s čímkoliv. Děláme to tady pro sebe. Takže se ještě jednou omlouvám za takovýhle další video, každopádně jsem si s váma chtěl o tom prostě pokecat, no. Samozřejmě nepotřebuju se tajit tím, že bych taky chtěl vydělat nějaký peníze na tom, prostě jo, nemůžu, neumím žít zadarmo, omlouvám se, ale prostě to jakoby takhle život nefunguje, doufám, že jste dost rozumný na to, že tohle to chápete a víte, že prostě trošičku nějaká takováhle věc tady musí být, ale vždycky vězte, že je to tady o vás a já se budu vždycky snažit vám tu tvorbu zpříjemnit, zkvalitnit a je to prostě o tom, aby vy jste měli co nejkvalitnější, nejlepší možný informace, vás to bavilo, abyste mohli líp cvičit, líp jíst, vypadali líp a tak dál a tak dál. Do budoucna teda pak akorát ten web teďka budeme předělávat a doufám, že se tam opět spotkáme, doufám, že tam bude pěkný místo pro pěkný efektivní místo pro všechny tyhle informace, abychom si vzájemně efektivně pomohli, jako jsem říkal. Protože to je takový můj cíl, no, mít
nějaký prostor na YouTube, na Facebooku, na stránkách, kdekoliv, aby jsme měli efektivní přehledné informace a všichni věděli, co máme vědět pro pořádný gainy. No a nezapomínejte, jak už říkám, psát komentáře, lajkovat nebo nelajkovat, já na to koukám, i když třeba neodpovídám, prostě to nezvládám, omlouvám se, ale čtu si všechno, dělám si poznámky, vím, co říkáte, vím, co se vám líbí a občas na dobrý komentáře, dobrý připomínky prostě přihlédnu, poučím se z nich, anebo mě inspirujou pro nějakou další tvorbu, takže je to tady o vás, pište, lajkujte, dělejte si, co chcete, samozřejmě i negativní názory přijímám, ale nepište nějaký nesmyslný hovadiny, které jsou k ničemu. Dělejte, co vás baví, no a pokud teda tohle video se vám líbilo, pošlete tam klidně like, klidně do komentářů napište nějaký možný úpravy, třeba nějaký další témata, co točit, třeba nějaký poznámky k tomu webu, třeba prostě poznámky k čemukoliv, na cokoliv chcete, jak chcete, je to tady u vás. A pokud byste potřebovali poradit s jídelníčkem nebo tréninkovým plánem, dělat, co vás baví, dělat to správně, pokud možno, jít správně, mít nějaký normální výsledky a zařadit se k mým stovkám klientů, ozvěte se mě na e-mail na tyhle adrese a zkusíme kontrolovat ty výsledky a udělat z vás lepší vaše možný já, takový, jaký byste mohli být, nebo takový, jaký můžete být. Nezapomeňte se podívat na do popiskového pole, najdete tam odkazy na fitness.dk a všechny tyhle ty věci, hadry, Ryzen Shine, BCAčka, no a mějte se hezky a už odsaď opravdu padám, protože tohle to bude asi celkem dlouhý video. Mějte se hezky, čau. Doufám, že se to dalo poslouchat. Byl jsem trošičku zmatený v průběhu, no ale co se dá dělat, no. Je těžký mluvit pěkně takhle srozumitelně z hlavy. Proč vlastně byste si měli chtít nechat pomoc ode mě? Taky jsem byl přesně tam, kde seš ty. Byl jsem na začátku a věřil jsem, že ty buch, ty tam vyskáčou jedna vedle druhý a všechno bude krásný. Můžete být lepší, než jste doteď.